poslední 4 zápasy a my si jdeme představit soupeře Petra Knížete, kterým je Gregor Herb! Dostáváme se na hlavní kartu XFN 11 v pražské O2 aréně. A před námi je duel mezi Bulldozerem a Monstrem. Tak to by se dal nazvat souboj mezi Gregorem Herbem a Petrem Knížetem. Velmi, velmi zajímavé bude srovnání těch juristických škol, protože oba dva pocházejí, jejich background je judo, takže jsem velmi zvědavý na to, kdo to judo bude mít lepší. Oba vyloženě očekávají vzrušující zápas pro fanoušky. Máme se na co těšit, je to začátek hlavní karty, která čítá celkem 4 zápasy. Gregor Herb cestuje hodně po Evropě a vůbec po světě navštívil už 14 zemí. Zkoušel si například i ruskou M1, či Fight Nights Global, kde je také Viktor Pešteno, a také si vyzkoušel Cage Warriors, takže opravdu toho má hodně za sebou. Jo, je to velmi zkušený závodník a jsem fakt zvědav na tenhle zápas, protože Monster je připravený jako nikdy a slibuje nádhernou podívanou. Gregor Herb naposledy vyhrál ve Španělsku nad Reinaldem da Silvou v prvním kole a přerušil tak nepříjemnou sérii 3 proher v řadě. Nutno však říci, že ta výhra má datum 7. prosince 2015, takže Gregor Herb je téměř 3 roky bez zápasu, je to jeho nejdelší přestávka v kariéře. Říká, že to nemělo žádný mimořádný důvod, prostě prý zápasy, když cítí, že to chce. Je to tak, v určitým věku prostě to tělo si vyžádá na chviličku pauzu, něco o tom taky vím a prostě je to zapotřebí. Pak se vrátí v nejlepší formě a je to prostě tak, může se pokračovat na nějakou určitou dobu. Určitě velkou zajímavostí je to, že Kníže chce ukončit Herba v postoji, no a za celou kariéru to nikdo nedokázal. No, ale musím říct, že Monster na to má pořádnou ránu. Gregor Herb, dámy a pánové! Modrý roh. Jeho soupeřem česká legenda. Věřím, že O2 Arena ocení příchod Monstra! Petr Monstr Kníže neustále dokazuje, že tento sport jde dělat na vrcholové úrovni i po 40, když tvrdě dřete a zároveň se vám vyhýbají vážnější zranění, nebo když upravíte stravu, jak o tom on sám mluvil. To je určitě pravda a myslím si, že zrovna v jeho případě je to i s tím zraněním, který má vlastně celoživotní. Nevím, jestli o tom ví široká veřejnost, je zapotřebí to zmínit. Petr Monstr Kníže má v podstatě svoji pravou nohu téměř nehybnou, má ji v podstatě takovým svým tupým úhlu, nemůže běhat, nemůže ji pokrčit. A přesto je to vynikající zápasník, je neuvěřitelný, jakou má vůli a jak dokáže to svoje tělo vnímat a připravit ho na takovýhle zápas. To handicap má od svých 13 let, kdy spadl z 8 metrů, měl otevřenou zlomeninu v koleni a prodělal spoustu operací a dopadlo to takhle. Je fakt, že tenkrát ještě nebyly umělý klouby, tak mu tam prostě dali pro nějakou tyč, aspoň takhle to říkal. Petr Kníže má na svém kontě 6 výher v řadě od té doby, co prohrál s Carlosem Vémolou. Poslední vítězství má na kontě právě tady z O2 Areny nad Davidem Kozmou. Byl vynikající fight, bylo to nádherný, 3x5 minut se tady mlátili kuci, bylo to opravdu fantastický výkon, jak z jedné, tak z druhé strany. Zase jaký srovnání generací, Kozma mladý klub, 26 let, versus 40-letý Monster. Dneska to máme trošku jinak, dneska tady máme oba dva postarší pány, 40-letý, ale o to líp připravený si myslím, uvidíme. Budeme se na to těšit. Gregor
Petr Monster kníže bereme jako vyloženě bojová umění, on to sám neustále hovoří. Podle něj je velmi důležité mít i tu mentální propravu, kdy sám říká, a to by se dnes dalo i použít na Sandru Maškovou, kdy jsme hovořili o její nervozitě, kdy on sám zdůrazňuje, Petr kníže, že při vstupu do klece nesmí bojovník myslet na vůbec nic. Přesně tak, zastává pár filozofických tezí a myslím si, že zrovna on tím opravdu žije, protože pro něj je MMA cesta životem a dává nám to všem příklad. Je to prostě parádní příklad tohohle sportu. Myslím si, že ho uvidíme ještě za 10 let ve stejné formě. Představení obou zápasníků. Za Modrý roh, za Německo. Reprezentant Fight Bros. Pod trenérem Bertem Tolchetem. Občanským povoláním vysokoškolský učitel. Jeho zápasová bilance zní 15 výher, 8 porážek, 2x knockout. Dámy a pánové, pojďte přivítat Gregora Herba! Červený roh, o jeden rok mladší, starší, dámy a pánové, za MMA Monster, po trenérem Lukášem Bartou, legenda, která nepotřebuje představovat, dámy a pánové, Šerdo hovoří o 9 výhrách, pouze jedné porážce, dámy a pánové, Petr Monster Kníže! První kolo, first round. Bulldozer versus Monster. Takový zápas je připraven na odstartování hlavní karty XFN 11 v pražské Outuareně. Nevím úplně přesně, na co se čeká, ale rozhodčí mezi sebou komunikují. Už víme, v jednom rohu bylo o několik trenérů víc, než by tam mělo být, takže šlo o takovou malou nianci. Šlo ten low kick tou železnou nohou, který opravdu má teda Monster neuvěřitelně promakaný a strašně to bolí. Dáleva, ale oba dva si vyměnili údery. No, kníže nahání Herba. Do muskulatury vidíme, že by Herb mohl být teda silnější, ale... A tady vchází na judo, tak pojďme. Thank you.
Se oba čtou ty pohyby vzájemný a hledají tu vzdálenost. Herb se tam kreje ty údery Knížete rukama. Ten jeho low kick mu tam vykrývá, aby se o to nerozkopal. Pozor, tady má zabranou nohu a nevím o moc lidé, kteří by dokázali hodit monstra. Tak. Ale Herbovi se to podařilo. A hnedka do vítězky. A tam řítě to otočil a máme monstra nahoře. Můžeme vidět ten ledový klid u monstra. Bude to opravdu jako práci. Monster dominuje, tam má opravdu neuvěřitelnou palebnou sílu v těch loktech na krátko. Jsme mohli vidět tady v Kultu aréně v posledním zápasem s Kozmou. Vaka, připravuje si pořád triangle armbar, jo? Minuta do konce! Hezky, Peťo! Minuta do konce! Vaka, Vaka to, Vaka! Vaka, Peťo! Herb se mu tam hezky hejbe a nedá to teda monstrovi zadarmo. Další dobrý úder od Knížete. Neustále se tam Herb snaží nasazovat, nebo pokusit se nasadit triangle a chytá mu tam ty ruce nepříjemně ze spoda. A máme 25 vteřin do konce a myslím si, že se v tomhle kole už nic nestane. Nakonec k žádnému energickému závěru, tak jak to chtěl Roh Knížete, nedošlo. Tady může vidět ten start, nějaký údery na začátku od monstra. Hledání té vzdálenosti, jeden druhýho si tam krásně čekoval. Železný louky. A první nejral. Není kam spěchat. Hele, když na to bude mohli jít, jeď si svoje a pust něco na spodek. Buď louky k nebo ruku a zavři to dvouma hákama na palici. On si cukne dolů a ta hrána přijde. Nehoň se za ním k tý kleci, tam je jedině, kde tě sváže. A hele, on chce pořád dělat jiu-jitsu, jenom jiu-jitsu. Je to super, Petře. Klid, je to super. Tohle kolo jsi vyhrál. Nespěchej, jo, Peťanku. A nechoď za ním k tý kleci. Druhé kolo, second round. Druhé kolo.
Oba vypadají, jako by se akorát zahřáli, jako poměrně čerstvě. Tak. Vzdálenosti naměřeny, takže můžeme začít bojovat. Tak mi to přijde u těchto zkušenějších borců. Tvrdá zadní. Mistr ukazuje, že to nic není. Chtěl by další a také vrátit. Mistr má právě na tu krátkou vzdálenost strašnou sílu v těch hákách. Backfist zasáhnul, myslím. Ale kníže vrací. Druhý takedown doručen. Ale věřím tomu, že kníže hnedka vstane a ani se nebude počítat ten takedown. Schlag von oben jetzt. Mach den Schlag mit deiner linken Hand zu seinem Kopf noch ein. Hol die Punkte von oben. Steh auf die Füße, steh auf. Trenn dich von ihm. Trenn dich von ihm und mach dasselbe nochmal. Oder Faust, genau. Taková potová situace, když je pořád drží nohu. A Herb mu zase drží kimuru za háklou, je to takový buď a nebo. A jsme na krátké vzdálenosti, kde kníže vyniká. Pokne. Ale Herb mu zkušeně utíká, což samozřejmě monstrovi nevyhovuje, protože musí nahánět a s tou nohou to nemá úplně jednoduchý. Pokus o takedown od Herba, krát je ubráněný a takže se dostává do dobré pozice. A lokty, a jeden. Dvě minuty do konce, tak tady by mohl aspoň chviličku dominovat a rozčísnout mu ten jeho obličej německý. Dvě minuty do konce. A přední ruka lokty, a jeden. A už to tam lítá. Krásné příklepy od knížete, minuta a půl do konce druhého kola. Strašně nepříjemná věc, jak vidíme, jak mu tam šahá vlastně celou dlaní na obličej, na pusu, bere mu tím dech, nemůže se soupeř narychnout, je to strašně nepříjemný. Řekl bych až taková prasárna, ale není to zakázaný, takže kníže toho využívá. A další oket. Máme poslední minutu druhého kola. A bude se ještě bojovat v postoji. Myslím, že tohle kolo je daleko víc vyrovnaný než to první, to si myslím, že vyhrál Petr, ale tohle to je takový, když ne pro Herba, tak minimálně remíza. Znovu pokus o backfist a tentokrát se to vymstilo Herbovi, kníže ho dostává na zem. To se samozřejmě počítá a zároveň mi to mohlo rozhodnout to skoro tohle kola. 15 vteřin, Peťo, uděláme závěr. 10 sekund, závěr. Uděláme závěr. Bacha nápky, bacha ten nápky.
Tak nakonec ani ve druhém kole nebyl závěr, jak se to přál Roh. V každém případě Petr Kníže se tady snaží rozebrat Gregora Herba. Máš pěkný zápas, on prohrává a nemůže. Nespěchej za ním na klec. Obě kola si vyhrál. Jediný, co teď dělá, je takedown. Vůbec nedokáže s tebou boxovat. Ale vidíme ten úplněný backfish. Zkus ho nachytat na takedown a nazvedat. A jeden takedown. Tak úplně super. Na tý zemi jenom připravuje armbar a triangle. Lofty podání Knížete. A ještě bychom měli vidět ten takedown podání Monstera. Není na to připravený a nemá chytu. Tady to bude. No sám nevím, komu dá tohleto kolo, řekl bych remíza nebo herb. Když těch úderů tam padlo z monstrové strany, velmi hodně, těžko říct, vážně nevím, odsud to asi nevidím správně. Poslední část tohoto zápasu. Kníže nastupuje, dobrá pravá. Vyručená otočka, ale tohle monstrovi nikdy nic neudělá. A tady byla čistá brada. Dobrá kombinace, herb také naznačuje, že to s ním nic nedělá, teď mu vypadl chránič. Také vidět, že to s ním nic nedělá, no. O, a znovu ta kombinace. Kníže vycítil svou velkou šanci. Ta hlava kostnatá je nepříjemná. Jaký tam cpe pořád herbovi do brady. To je strašně nepříjemná věc. Vidíme železné hlouky, myslím si, že ta noha, přestože to netrefí na stehno, tak to musí strašně bolet do té kosti. A tohle má dobře ale chycený Petr, tohle má, ne. Jenom to tak vypadalo z téhle pozice a bohužel z toho vyklous. Petr se snaží o to, aby to rozhodčí zvednul a myslím si, že se to za chvíli povede, protože herb není nějak důrazný v těch jeho úderech a pokud se něco nezmění, tak si myslím, že to Roland Čambal postaví. Tady se snaží o Kimuru. Úplně tam nevidím, to, jak to tam má, jo. No. Myslím, že chycený to má dobře. Ale je vidět, že herb se s tím nechtěl tahat. 2 minuty do konce tohoto zápasu, herb tam přidává údery, že se snaží vstát. To se mu daří, navíc dostává sám herba na zem, na záda. To je pozice, ve které už ukázal svoji převahu. Ze zhora mu to funguje, no. Tady ví Kníže, že mu tam hrozí triangle, ale stejně si tam vleze, to je opravdu psychika, to je neuvěřitelný.
Krásný loket. A další. Další. A zase ten triangel. Celá minuta do konce utkání. Tady vidíme pokus o armbar, ale mám pocit, že Kníže už má loket venku, takže neměl by být nějak ohrožený. Horší je, že se blíží konec třetího kola, že by měl spíš dělat, než se bránit. A Herb to moc dobře ví a jenom drží. Tak a je venku a pojď být. Tak, loket. 20 vteřin do konce a znova tam je nasazený armbar. Tak tohle je velká šance udělat závěr. Kníže to vidí, dobrý úder. Ta pravá tam prošla. 5 vteřin do konce. A je konec. Tak to se zvědav, komu tady rozhodčí, protože já bych to samozřejmě dal našemu domácímu borci, ale je možný, že to rozhodčí mohli vidět i jinak. První kolo rozhodně monstra, druhý kolo remíza, si troufám tvrdit. A třetí kolo, já bych ho dal Petrovi. Co ty myslíš? Mám to nějak tak podobně. Rozhodně tam Petr byl přesnější v těch úderech, které vidíme, to je dvakrát kombinace zadní, přední a přední, zadní a vždycky ta druhá tam trefila čistou bradu, takže já si myslím, že tam měl štěstí, tady to vidíme, ten zadní úder, byla strašná rána. Železný low kick. Na ty zemi mu Herb nic neudělal, akorát se pokusil mu tam nasadit, dvakrát triangle, dvakrát armbar. Ze všeho se dostal Kníže, já bych to dal Petrovi, já si nemůžu pomoct. Když se verdikt za chvíli dozvíme. Tady ještě závěr Knížete. Do středu. Dámy a pánové, v tomto zápase vítězí rozhodnutím rozhodčích Červený roh a Petr Monster Kníže! Dámy a páni, já jsem tu opět vítězom. Petr Monster Kníže, ahoj. Dobrý večer všem. Petr, povedz mi, jako se ty cítíš takto hněď? Priamo po zápase, jaké jsou tvoje prvé myšlenky? No, upřímně řečeno, prvé myšlenky jsou takové, že já jsem se vrátil se soustředění z Polska, z Poznaně, sám kostu od kamarádu v pátek a chytla mě viróza. Takže od té doby léčím prostě nějakou angínu. Už to bylo úplně na hraně, ale říkal jsem si, že to hecnu, takže ten výsledek z mýho pohledu není úplně pozbudivý, ale aspoň, že má to vítězství. Já jsem teda počul, že ty si ráno nevedel ešte stať z postele a večer si ukázal naozaj krásný, kvalitný výkon. Já sa veľmi teším, že si tu bol s nami a túto otázku som dnes nechcel položiť, ale tebe ju položím, pretože ja si myslím, že ty si tu jeden z tých najskúsenejších a ja sa ťa chcem spýtať, ako ty tipuješ dnešný main event. Koho ty vidíš jako vítěza? No, přátelé, vzhledem k tomu, že to je můj sparring partner, dobrý kamarád, tak pro mě to je naprosto jednoznačný. Carlos Vemola. Teraz jedna strana, hučí druhá, bučí. V každém případě teraz jich spojíme. Dámy a páni, Petr Monster Kníže!